sedmero horami, řekami, oceány a pouštěmi, konkrétně na Sahaře v oblasti západního pramene, poblíž kraje Pyeongchang a Bingchang byla žirafa Kira. Jednoho krásného slunného dne si žirafa Kira hrála se svým nafukovacím míčem. Ten den však bylo větrno a balónek odletěl na silnici. Žirafa se za ním zoufale rozběhla. Na silnici se řítil červený kamion. Uvnitř hrála disketa s vánočními koledami. V tu chvíli uslyšela Kira. Vánoce jsou tady, Coca-Cola se vychutnej. Ponožila se do té levé písně, až na míček zapomněla. Kamion kolem ní projel a místo, aby zastavil a nabídl jí Coca-Colu, ozval se a bylo po balónku. Teda svěsila krk až na zem. Načíž zapomněla, že není pštros a zabořila hlavu do písku. Řidič kamionu ji viděl ve zpětném zrcátku. Bylo mu jí líto a proto se rozhodl, že jí daruje mnohem hezčí a kvalitnější míček. Kira se zaradovala, dárek přijmula a spokojeně se s ním rozběhla pryč. Řidič se namazal opalovacím krémem a vložil disketu znovu do notebooku. S vánoční písní a s dobrým pocitem jel zase o dům dál.